Harenda. Hudební klub Českého rozhlasu Ostrava. Krásný podvečer na vlnách Českého rozhlasu Ostrava. Zdravíme vás ze studia 1, kde se již nachystala kapela. Já ještě nebudu prozrazovat, která. Jenom bych tak řekl, že vlastně celý listopad se nám nese ve znamení opavských kapel a tady to ještě nekončí. Dneska totiž přijala pozvání partička, která se jmenuje Dobrozdání. Ještě než chlapci začnou hrát, tak já všech těch 7 statečných, jak dobře počítám, představím. Na bicí nástroje hraje Honza Stejskal, na basovou kytaru Tomáš Pěla, klávesové nástroje obsluhuje Petr Kašný, do foukací harmoniky bude, předpokládám, foukat Tom Havranek, elektrickou kytaru obsluhuje Oldra Kutra, samozřejmě i zpívá, akustickou kytaru a zpěv bude obsluhovat Kamil Quiz a na akustickou kytaru a na dobro a zpívat bude Jura Bosák. Dobrozdání, pojďme do toho, jak jinak než Opavou. Čím vrchu jak pod pergolou. Svítím s partou, ptáci krouží nade mnou hlavou. A ve mně krv, co poutá, k té, co je tu pořád. A ve mně pál, ve mně krev, co poutá,
Posloucháte Harendu Live s kapelou Dobrozdání a já jenom připomínám, že nás samozřejmě můžete poslouchat tady v rozhlase, ale taky se na nás můžete koukat na YouTube kanále Českého rozhlasu Ostrava. Ještě jednou zdravím muzikanty z Opavy. Ahoj, kluci. Ahoj, Igor. Tahle kapela má dva frontmeny, řekl bych tak. Nebo jste všichni, všech sedm jste frontmeni? Tak začalo to u nás dvou, v podstatě myšlenkou Toma Havránka, ale začalo to u nás dvou. A my jsme vlastně od nějakého 2006 podzimu hráli jako dvojice, až se to přelomilo někdy v roce 2013 skrz takový projekt s Oldou Kutrou, Bez srdcí mém, který jsme taky na Harandě kdysi někdy představovali v tom, že jsme se opalili až do sedmičlenství. Juro, ty jsi zaprvé si čerstvě oceněný cenou Jantar, to je, musím připomenout, jako kdo ještě neví, cenou Davida Stypky. A hlavně ty jsi hrál, nebo hraješ ještě ve spoustě dalších kapel. Kdybychom dali ty roky začátku fungování jednotlivých kapel, tak která byla nejdřív a která je ta poslední? Tak kapela nežijící již, Sonic Bell. Ale vlastně, co se z toho stalo? Za bicíma sedí Honza Stejska. Takže a potom vlastně Peťa Kašný byl takový jako stínový člen a pak na docela zásadní desku Soniku Mořem do očí nastoupil na chvilku i za klávesy jako člen, takže tady máte trošku Soniku. Potom je to o dva roky mladší a Palucha. To jsme zase já s Tomem Havránkem, takže Expedice a Palucha. A pak tady máme Oldu, který pořád udržuje svoje seskupení Kolokolo Mlýnský a vlastně jediný kamel, žádnou kapelu v té době 2006 vlastně neměl. Možná můžu říct, že byli sadaři, že? Ale to je takové dávno, že to skoro nepamatuje, možná už nikdo, že? Ale vlastně trošku jo. No. Takže vy dva jste tvrdé jádro téhleté kapely. Určitě jo. A pak je tady Tom Pěla, který vlastně, co by jako baskytarista nastoupil vlastně až někdy v 2018, takže nejmladším členem a pokud vím, tak pořád vlastně udržuje nekus toho Tigra kapelu jako baskytarista a říkal nedávno, a působil v country SRO opavském a nedávno říkal, že přestal hrát country proto, aby zase hrál country a úplně se mu to tak jako nelíbilo, ale... Já doufám, že ho ty písničky přesvědčujou, že to až tak není. Takže tak trochu ošklivě řečeno v Opavě každý s každým. To ale i tak je to jako výběr z hroznů. Jasně, z bobulí. Pánové, já jsem strašně rád, že jste přijeli, protože už zase dlouho jsem tady neměl nic tak pozitivního. Pojďme si dát teda rovnou dvě písničky a já teď tady se musím zeptat, u té druhé mám Netopír W, sedí to, je to správně, v pořádku? Je to píseň, která je covidová, já si teda potom budu muset přehodit nástroj, který částečně souvisí, proto je to píseň vybraná, souvisí s tím naším názvem Dobrozdání. Jasně. Proč to tak nějak všechno začalo, že se přehodím tady tu celovou věc dobro, rezofonickou kytaru. A ono je to vlastně píseň vlastně covidová. Já jsem říkal, že to bude klišé, že určitě nějaká kapela přijde s covidovou písní, když ta doba byla. A tak jsem si říkal, proč bych si to neskusil sám. Takže ta druhá písnička Netopír V, Netopír V je covidová píseň. No. Jasně. A ta první, kterou zahrajete, se jmenuje Už zase padá. Už zase padá z naší nové desky 100 metrů za nimi, kvůli které tady vlastně obzvláště jsme. Kapela Dobrozdání. Milostným volčíkem už zase padá mazaná.
stranou už zase padá. Bez tebe, bez vlásku, klade si otázku, proč celou tlamou. A jen co vstává, co sil má, jak zamladá, už zase padá placákem na záda. Zase padám za bílým králíkem, už zase padám do snové nory, už zase padám pro chcelým hajzlíkem, za dalším padlým snem, pajdá přes hory a doly a na sliby mory. A jen co vstává, co sil má, jak zamhladá, už zase padá. Takem na záda.
Davidův prak, Damoklův meč, Pandořina skříň, Uchanský netopír. Davidův prak, Damoklův meč, Pandořina skříň, Uchanský netopír. Davidův prak, Damoklův meč, Pandořina skříň, Uchanský netopír. Davidův prak, posloucháte Harendu Live s opavskou kapelou Dobrozdání a právě dohrálo krásné blues, i když s trochu ponurou tematikou, které předpokládám je už z nového alba, které se křtilo. Mám takový pocit teď v listopadu, že jo? Je to tak. To album se jmenuje? To album se jmenuje 100 metrů za nimi a musím říct, že na to, že my jsme ho teda udělali vlastně v té formě jako CDčkové. On se to jako trošku vytrácí mezi lidma, že už ty CD mechaniky trošku ubývají. Tak jsem se pokusil o to udělat jako takový monstrózní buklet, kde jsou vlastně fotky z výletu Kamila a Toma Havránka vlastně do Kanady v roce 2018. Takže je to všecko takové opředené indiánama a tou přírodou velkou a proto na té hlavní obálce je medvídě, takže já říkám, že jsme křtili desku s medvědem v tom kině Odboj opavském. Kolikáte album kapely už to je? Je to první album, které je jednodeskové. Tak. Je to šestý počin. Jinak to byly vždycky dvojdesky, trojdesky. Jasně, jako jasně. Takže moc ty písničky nechodí, že? Ne, že nechodí, ale trošičku třeba není, jako když jsme hráli dva, tak to šlo rychleji, šlo to i rychleji nějak tak jako kdyby natáčet. Teďka, jak už je ta kapela celá, my se opravdu dostaneme ke zkouškám třeba dvakrát za měsíc a Olda tím, že vlastně žije v Olomouci, tak je to ještě takové složitější, takže ono to jde prostě. Ale je to takový zase pečlivý výběr prostě a myslím si, že je to fajn, že máme takovou jako normálně hrající desku s těmi 9-10 písničkama a že je taková jako vyčančaná. A je to vlastně naše první jako studiovka, echt studiovka, protože vždycky jsme to natáčeli nějak na koleně, tak jsme si v Kravařích u Patrika Benka udělali radost. My si dáme teď další písničku, která předpokládám je taky z toho nového alba, Lubno je mi. A to je taková poněkud delší kompozice, takže se doma pěkně usaďte do svých ušáků, dejte si třeba sluchátka, koukejte se na nás, protože teď tady bude určitě na co koukat. Dobrozdání. A je to jedno z mála písní, kde si posluchači můžou klidně i zaspívat, protože refrén, kde jsem použil takový jako poslední zpěv Jeronima, když umíral, ohale, ohale, to si zapamatuje, doufám, každý. Tak jo. Thank you.
žlutá startka setkání už sedmý u ohniště. Kipo je náš náčelník, hned hotový s bělochem. Je to velký válečník, betonový tu má totem. Oh, hallelujah.
Ohale, ohale, z Českého rozhlasu Ostrava, kapela Dobrozdání. Pánové, album je tedy pokřtěno, jak již bylo řečeno. Jak to vypadá s nějakými koncerty teď na prosinec a na další rok, že bychom se třeba na vás vydali podívat i do klubu? Já si troufám říct, že tím, že jsme vlastně začali křtít a objíždět koncerty s Apaluchou, vlastně já s Tomem Havránkem, s tím EPčkem Severan, tak na Dobrozdání letos už nevybylo mnoho času a nějakých termínových manévrů, takže doufám, že si to vlastně v příštím roce velice jako vynahradíme a vezmeme to samozřejmě přes Ostravu a tady okolní prostě místa. Pro nás je důležité, že jsme to teda aspoň poukázali na tu desku prostě v Opavě a pro nás je důležité taky to, že je to jediná deska Dobrozdání, která už je, konečně jsme se do toho tak nějak navezli, že je na Spotify, takže tak, aby se lidi mohli zpívat už doma a věděli potom, až sem přijedeme do Ostravy, by mohli už potom zpívat s náma, takže tak. A to se opravdu uvidí. Jasně, takže my se na vás budeme v hudebním bazaru už těšit, až přijedete. A na Spotify si vás najdou vaši fanoušci, i ti noví třeba, kteří vás dneska slyší poprvé. Předpokládám, že kapela má i webovky, kde budou nějaké fotky, videa. My to všechno táhneme vlastně přes Facebook, takže facebookové stránky Dobrozdání určitě má. A kdo je zvyklý na tu platformu vlastně benzónovou, tak tam taky. A my si tady dneska dáme takové poslední cigárko jako párátko, to je poslední pecka kapely Dobrozdání. Děkuji kapele za účast v Harendě. S vámi se, milí harendějáci, loučím samozřejmě na týden, protože příští čtvrtek tady bude další nová kapela. Krásný zbytek večera. Poví si o dění, dvě děvy teď mají pre. Kafe hned ofrknou garsón rulhanské šede. Karafu pro krafou, potom hned druhou, všecičko properou, nezedí vodou. Poví i co neví, dvě děvy teď mají pre. Poví si o dění, švihák barový. Chvilku je o němi a už ho vcucnou do řečí. Jaký je amatér, eskamotér zve holky na hotel. Pak na cigárko, jak párátko, jak cukrátko, jede vzduchem. Cigárko, jak párátko, předem ženem. Thank you.
A pak na cíl.